Nazdar brácho, nechceš někam, třeba bychom šli do kina, ale musíme vymyslet, na jaký film půjdem. Díval jsem se na trailery, ten Spidey vypadá dobře, tak jestli souhlasíš, půjdem na ten Brand New Day. Prosím, pojď se mnou do kina. Dlouho jsem nebyl s někým v kyně. Udělám cokoliv, klidně koupím popcorn, klidně XXL, hlavně pojď se mnou, no tak prosím pojď se mnou, udělám cokoliv budeš chtít, no tak prosím pojď se mnou na ten Brand New Day, tak pojď prosím se mnou na film, já nechci nic jinýho, než aby si se mnou šel.